Čus, ještě před začátkem tohoto videa bych chtěl říct, že mám dát tyhle ty superový mikiny, který mám dát dojít ještě dole v popisku videa hned na začátku. Tam máš Vendely e-shop, určitě na ně koukni a pokud zvažuješ nad objednáním, bejt nebo to udělat co nejrychleji, protože je jich jenom omezený množství a další budou až po novém roce. Takže bejt nebo objednávám co nejrychleji a jo, užij si videjko. Čus, já jsem Verinka a dneska tady máme další video z Minecraftu, dneska je s Martin se mnou. Ahoj. Dneska tady budeme s Martinem kraftit tu nejlepší motorovku, kterou jste v kdy v životě mohli vidět. Dneska tu máme zase mapu, která se jmenuje jednodolarová motorovka versus milionová motorovka, takže budeme zase kraftit ty nejlevnější motorovky až po tu prostě úplně nejlepší milionovou motorovku. A samozřejmě jsme v lese, kde jinde taky, když budeme mít motorovky, že jo. Maximálně, jako ono. Maximálně ty motorovky můžeme použít na to, že bych zabil Martina, ale na to by nebyl rád. Já můžu použít i mnoho dalších věcí. A jejda, sakra, to se mi nelíbí. No okej, okay, no nicméně, dneska se o to vrnem, budeme zase tady craftit, já už to úplně totálně vidím, že zase tady budeme úplně s tím nějak blbnout, že to dopadne prostě blbě, no. Jsem na to zvědavej, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a jo, když to bude 1000 likeů, bude to fakt parádička, takže jdem se o to vrnout. So, you have come back for more? Ajaj. Well, I doubt you have the ability to make a $1 million chainsaw. Do you want to attempt it? All right. It's your funeral. Check out the minecart chests in each new area for your new recipes. Good luck. Okay. Co je sakra tohle? Dobře, vůbec nevím, co to sakra je. Jak to dostáváš? Do toho flákáš? Klikám. Víš takhle? Z toho máme olej! Já třeba na to klikám a nic se neděje. Proč já to nemůžu dělat? Počkej. Já nemám tušení. To je divný. Pojďme tady dovnitř. Tady máme teda nějakou, OK, máme tady compressing machine, kompakter. Co je sakra tohle? Už tady mám zase ten kompakter. Co? OK, all tady máš recepty. Beru recepty, abych to zase viděl. Ukaž to. Yes, tak. OK. Jednodolarová motorovka, neboli jenom pila, ona to motorovka jako přímo ještě není, je potřeba mít dva irony a nějaký ten old rusty chain, který teda mám u sebe. Jak se bereme iron? To by mě celkem zajímalo. Máš nějakou možnost, Martine? Já nevím, mám 11 oleje, to je všechno. A počkej, co je tohleto? Já tady prostě koukám, jako jestli třeba ten iron třeba se nedá někdy takhle sehnat. Tady koukám, že máme, máme tady villagera. Co tam je? Dobře! A já ho můžu zabít na 100% a z toho dostanem irony. Zab ho, Martine, a uvidí za chviličku, jo? To se ti fakt na féra bude líbit. To bych fakt jako nečekal, tohle to teda jako. Jenom teda jako by mě zajímalo, jak dlouho jako ho zabijem, jako co si budem. No, nice, konečně, takže máme teda block of iron, jenom, o, čum! You will protect my flowers! Co to sakra je? To je to nejlepší, co může být. Okej, okay, hele, zajdeme teda zpátky a dáme tady ten, block of iron sem někam, ale nevím kam přesně. Abychom si to teda mohli rozkraftit. Asi... Jak to chceš to rozkraftit? Tohle? Dobře, já mám jenom jako block of iron, víš, jako to je jako takový nejhorší, jako co s tím? Možná... Ne, to je compressing machine. No, právě, to jako to kompresuje. Prostě to hodí do crafty a... Jo, taky to dělá, na 9 ironu mi to hodilo. Nice. Předtím to bylo jen takhle, jasný. Nice, okej, okay. Takže teďku můžeme vykraftit teda tamtu věc, co to je 3x3 crafting, 2x2 crafting. Boom, boom, tohleto a máme to. Wow, you made a $1 chainsaw. Is that a chain stretched between two metal rods? I guess if you move it fast enough it is a chainsaw. dobře, akorát mám teda jenom jednu, což je to jo, takový to je problém. Jo, to je tady ta. Takže v podstatě, jestli chcem, můžeme teďko jít momentálně zabít znova Iron Golema, aby jsme získali teda znova další Iron Block. Já bych mohl nabrat tady teda ten olej zase další, teda, jo, teď už mi to teda jde sbírat, předtím mi to teda vůbec nešlo sbírat, nevím proč. Jo, takže já to bugnul.
Nevím, je to zvláštní, no. Ale hlavní je teda, že máme... Jo, potřebujeme teda jeden iron block, já nevím, jestli teda pro něj dojdeš. Já klidně pro něj zajdu. OK, a já jsem kouknu, co tady... Jo, 10-dolarový chainsaw, teda už se mi tady ukázal. Ježiš, máte normální pila jenom, nic víc, WTF. Já nevím, jako přemýšlím a tím, jestli... Hele, chceš tu 1-dolarovou, nebo se na to chceš vykašlat a rovnou uděláme ti pro tebe tu 10-dolarovou? To je asi jedno. Abych klidně udělal jenom tu 10-dolarovou klíďo, jako. Hele, počkej, co tady je? Ty jsi to tady zničil? Oh, tady máme, no takhle! Já jsem tam něco zničil, no a říkal jsem si, co to se kraje a dostal jsem 8 iron ingotů jenom. Ty jsi tady, počkej, ty jsi tady zničil to dřevo? Možná. No, protože tady jako děvora, tam zatím je 4x4 crafting a nějaká čestka. Možná jsme to ještě neměli vytěžit? Možná. Možná. Dobře, no hej, okej, hoď mi ten blok. Já rovnou ti udělám teda tu 10-dolarovou. Ať už to teda rovnou máš. Já potřebuji blok. Jo, je jich jenom 8. Aha, padlo mi z něho jenom 8. Dobrý, tak mám takhle 9, mám z toho blok, dobrý. A jo, já potřebuji teda udělat teda tady tu věcičku, takže takhle. A hodím tam ten olej, takže mám teda ten chain. No a ten chain, jo, potřebuji ještě taky blok, takže jdeme se zase zpátky, potřebujeme ještě iron. Co se dá dělat, že jo. Co by mě zajímalo, za jak dlouho se nám odemkne třeba tady ta zóna další. Je hustý, že takhle se nám to fakt takhle tady musí odemykat. A jenom doufám, že teda jak to budeme nazývat, tím. No, ještě počkáme, možná ať máme... Hele, on to zase otevře, ne? Yes, už zase staví. Má tam nějaký věci? Nemá co? Má tam postel! Moje postel! Tvoje postel není? ale já mám postel. Dobře. Dobře, no hej, tak tady s tou pilou teda uděláme teda Martinovi novější pilu, ať má taky vůbec něco, ať může taky něco dělat. Jo, prostě... Mám postel, to mi stačí. Dobře. Okej, hele, já to tam teda hodím. 3x3 crafting, v tomto mám teda udělat blok, pak tady a tady, jeden olej a jednu tuhletu věcičku. Okej. Ty jsi to taky dostal? Já taky! Aha. Já jsem si myslel, že to by se to nedalo. A tam ta? Tady tahle ta, tu jsi nedostal? To jsem nedostal, ale dostal jsem 10-dolarovou. No tak nice, tak to dobrý, tak já jsem si myslel, že dostaneme jenom jednu, tak dobrý, tak to je fajn, paráda. OK, a tohle takže... už tě můžeme ničit, jo, tady to už můžeme ničit. Nice, takže co to tady máme? Ale já to jenom rozbil. Koukám, už tady máme 100-dolarovou sekerku, ale zase motorovku. Vždycky to prostě ta motorovka, prostě já nevím, proč se to nedokážu vzpomenout. A zároveň teda potřebujeme teda kobyl. V tom případě můžeme toho zničit. Jo, počkej, takže proto možná bude tohleto. Jo, můžeme toho zničit, takže paráda. A počkej. Aha, ty tady máš. To je hustý. Ne, počkej, k čemu je tohoto? Jo, počkej, teď je to zastavený, teď by to mělo jet, jasně. Tak já půjdu dozadu. Nebo, zkus to? Jo, ty to děláš právě, aha, já myslel, že právě jako by to dělá automaticky, tak nic no. Já už jako doufal. Nevadí, mám 16 koblů, takže to je fajn a můžu z toho, ještě z toho nemůžu dělat vlastně dva staky nebo. Ty zvuky. Dobře, Martinovi se to líbí, dobře. Dobře, okej, hele, já bych teda... Mohl bych už udělat teda další, jestli chceš. Jako kde můžeme? Ono jako je to celkem jednoduchý, co si budem. Což jako já jsem celkem rád, jako že tady teďko to kraftění je celkem jednodušší. Oproti teda, jak jsme měli to s tím autem, dobře Martin to tady teďko pokládá. Takže jo, já jdu na to. Takže, počkej, to musí být v tom 4x4, to už je jiná. To musí být v tomhle tom craftingu, takže... Tady, olej, ale, aha, tak my to neuděláme, Martine, my potřebujeme ještě irony. No to jsem úplně zapomněl. Potřebujeme dva ironové ty bloky.
Tak, jdem to vycraftit mu. Vyzabíjet, možná tady tím, tím to bude lepší, v uvozovkách motorovkou, má to jenom pila, že jo? Motorovkou, ratatatatata. To teda, mě by zajímalo, jestli k něčemu budeme používat i ty kytičky, protože jenom teda jako ten golem to tady má teda chránit, ale teda no, nepřijde mi, že by to teda nějak extra chránil, když ho vždycky zabijem. Přesně tak, velice dobře to chrání. A to si budem, jako kdo by jako sakra čekal, že fakt jako takováhle animace tady bude, že opravdu fakt jako vyleze villager a postaví Iron Golema. To fakt jako nevím, kdo... Vážně jste Martine dělal baráček? Stav si. Yes! Bože! OK, takže tady jsou ty kobly, tohleto a... Ne, to jsem udělal blbě, dobře, to musím dát sem a ještě tohleto. Dobrý, takže 100 dolarová chainsaw, to máme. Tak, Počkej. Jak se to animuje, když to je na tyčce? No to by mě zajímalo, ty kráso. Jak to, že to jede spíš takhle, no? To by mě hodně zajímalo. Počkej, ale tím pádem, jakož máme tuhletu, tak už možná můžeme tady něco zničit. Možná můžeme zničit tady ten plot, co máme tady. Yes, můžeme, Martine. Jaký plot? Můžeme jo, tam ten, Nether Fence. No, Nether Fence můžeme tady zničit. A můžeme ničit Redstone All a Coal Ore. No, třeba tady Emeraldy teda, anebo Diamanty, furt ještě stále nemůžeme. Ani Gold ještě nemůžeme. Ale Coal už můžeme, takže ten si hezky zničíme. Redstone, nechápu třeba k čemu, jako proč Redstone, ale dobře, to beru. Ten podle mě bude do budoucna, hej, ne, ale... Redstone nemůžem, nejde mi to. Mně Redstone šel, ale nic by z něho nevypadlo. Mně třeba nejde vůbec jako to vykopat vůbec, takže to je celkem zajímavý. Ale teda, máme tady další recepty. Jo, ukáž. Ukáž to, jo, tisícová chainsaw, dobře, ukáž. My potřebujeme fakt ten redstone, tyjo, tak to je hodně špatný. No, tak dobře no, kompresovaný kobl. Coal už v podstatě mám, takže to je v pohodě, to ani brát jako nemusíme, ale mě teda fakt jako zaráží teda ten redstone, protože mě to teda vykopat fakt nejde. Já nevím jak to by, ale... taky ne, no. To je takový jako docela divný teda, musím se přiznat. Nevím, co s tím teda budeme dělat. Vykopal jsi to? Ne, já udělal cobblestone. Aha. No, vidíš to, já to vykopal a nic. A... Fakt nevím teda, co budem dělat. To je fakt divný teda, co si budem. Nemůžu kopat nic. Počkej, jak to, že... Já jsem fakt asi tuhle tu mapu rozbil. Jak to? Já normálně můžu těžit emeraldy. What the f? Já můžu těžit všechno. On to rozbil. Počkej, si zkusím zkusit vytěžit diamant. Ukáž. No a taky z toho nic nemáš. Hej, to co s tím sakra je? Jako mě já to třeba prostě vytěžit můžu, ale prostě fakt mi se třeba ani nevytěží, jo. Mě se to jako dělá, jakože fakt už jako kopu, ale pak najednou se mi to jako zresetuje na konci. Což je prostě divný. Nevím, proč to takhle jako nefunguje. Možná bychom mohli zkusit jednu věc, co takhle jít do toho nédru, protože teďkom tady máme udělat obsidian. Jak se dělá obsidian? Obsidian, tam to ukazuje, že vlastně... Jo, počkej. Kompresovaný cobblestone. Kompresovaný? Koukám, že kompresovaný cobblestone se... No, tady není jako na... Jo, tady už to vidím, jo, že z toho dostaneme 3. OK, tak... Jo, počkej, Martin, co jsem našel? Pojď za mnou, prosím tě. Ukáž. Pojď na ten spawn a pojď tady sem dozadu. Ježí, na spawn. No, počkej, já vlastně tady, A to ničit nemůžeme ještě. Aha, takže sem ještě teda nemůžem, to teda budeme až příště někde. Mezitím já, už jdu. Tam ještě nemůžem, takže, okej, takže potřebujeme spoustu teda koblu. Já to tady tu teda... Já si teď všiml toho, že vlastně potřebuji ten kobl odsuť.
Jo? Až teď? No já koupal ten kovl jsem v tom dole. To je degeš. Ach jo. Tak počkej, já ho tam jdu vrátit. Bože. Tak pokud tam nejsou děury, tak snad v pohodě, hej. No jsou tam děury. Ježišmarja. Počkej, ty nemáš adventure mod? Já nevím, asi ne. Tak si ho radši hoď, kdyby náhodou. Oh, nice. Dobrý, já udělám teda, Lomeno. Obsidian. Radši si to udělej, hej. Obsidian, okej. Okay, a nechtěl do spektátoru. Šup, mám teda obsidian a tím pádem ještě udělám teda i flint and steel bych možná mohl udělat, nebo jak mám teda udělat to zapalovač? Protože já mám obsidian, takže bychom jako mohli udělat portál, víš o tom mě šlo, jako že bychom se mohli kouknout jako do nedru. Jasný, jasný, jasný. What the f- jo. Počkej, obsidian, boom a boom. No, ale neudělá se mi žádnej ten, nebo nemáme zapalovač tady v té česce? Ne, nemám, nebo nemáš zapalovač ty? Já nemám zapalovač. Tak kde jako se bereme ty gravel? To jako fakt nevím, hej. Gravel máme maximálně tady vzadu, ale to nevykopem. To nejde vykopat. Oh. Tak tohle to bude zajímavý, ty kráso. Osobně se přiznám, že teďko bude, nevím, jak máme pokračovat dál, lidi. Nemáme redstone, nemáme flint, aby jsme mohli tohoto zapálit. A vůbec nevíme, co dělat dál, takže my to tady lidi asi dneska utnem. Budeme pokračovat příště a snad se nám to teda podaří nějak vyřešit, protože tohoto je taky, jsou taky jako zásadní problémy teda. Jako jsou, no. Co si budem? No. Hele, uvidíme. Nějak to vyřešíme s Martinem a půjde to, takže uvidíme se zatím a uvidíme se a zatím někdy příště. Čus. Ahoj.